Strana 31. Před pátým cvičením vidím další žlutý rámeček, který je nadepsaný. Převody jednotek času delších než jedna hodina. Takže si můžeme připomenout, že jeden den rovná se 24 hodin, jeden týden rovná se 7 dní, jeden měsíc rovná se, no a to je různé, od 28 do 31 dní, to si můžete Připomenout, jak to, který měsíc je. Jeden rok rovná se 12 měsíců, jeden nepřestupný rok rovná se 365 dní a jeden přestupný rok rovná se 366 dní. To je jednou za čtyři roky. A k 28. únoru přibude ještě jeden den, 29. únor. Tak to jsme si v rychlosti. Připomněli, podíváme se na páté cvičení. Tu tabulku si ještě jednou ukážeme, třeba se nám bude hodit. Čtyři roky měsíců. Takže vím, že jeden rok 12 měsíců krát 4, 40. 48 měsíců. 4 dny hodin. Jeden den 24, 4, 8, 96 hodin 24 měsíců roky. Tak jeden rok 12, tak to jsou dva roky. S 21 dní týden, ten má 7 děleno 7, 3, takže ještě se podíváme tady, 10 roků měsíců, no tak to nic není, jeden rok 12, 10 roku 120 a 10 týdnů dní, takže 1,77, já už počítám napřed, 70 dní. Takže to bylo hodně jednoduché, já si tu tabulku schovám, pro jistotu zkontroluju, bezvadný, takže my se můžeme podívat ještě do šestého cvičení, no a tady byste to mohli udělat úplně sami. Já vám tu tabulku tady pro jistotu takhle nechám, trošku ji zmenším, aby se sem vešla, tak, no a přerušte si video a zkuste to sami. Výborně, máte hotovo, vy jste si nejdříve přečetli zadání, doplňte správné právné jednotky, no a teďka dva roky, 24 čeho? No tak když vím, že jeden rok 12 měsíců, tak to je 24 měsíců, 4 týdny 28, takže když to vydělím, 28 děleno 4, dostanu 7, což znamená, že se jedná o dny, 28 dní, Jeden týden, no, tak na dny to není, ale když by jsme 7 x 24, tak dostaneme tohleto číslo, takže to byly hodiny. Hodin. Jeden týden, 7, no, to je jasné, dní. 36 měsíců rovná se 3, takže jasné, roky po 12. 3 x 12. 8 týdnů rovná se 56, 56 děleno 8 rovná se 7 a to je jedině dní v týdnu. Tak, máte také tak? Podíváme se ještě na to řešení, máme to stejně. Tak já si myslím, že ty převody jednotek času delší než jedna hodina nejsou zase tak náročné, no a vy je plně zvládáte.